že to mám já. Takže čau lidi, vítám vás z dalšího videa. Jsem tu ze Nicola Soldrock, neboli Sapčou, pozdrav. Ahoj. A vlastně Sapča teď vytvořila nový klub, jmenuje se Summer Enigmas Club. Owner je Nikča vlastně, neboli Sapča. A to teprve budete doplňovat, takže tak. A co je novýho? Jsou nějaký úkoly u baronky a je budu dělat asi až v pátek, takže to určitě natočím. Toto je takové jenom přivítací video na nový YouTube kanál. Dřív jsem měla jiný kanál, tam se jmenuji Tarča Videos, tak se určitě jukněte. A toto je taková vlastně něco jakože na ten typ vlastně přivítačky, nebo tak já nevím, prostě mě na novém kanálu. Stáhla jsem si Bandicam, tady to budete mít někdy napsaný a jsem za to strašně ráda. A tak třeba na slavnosti zajedeme první race. To stihneme do 10 minut. A třeba tady ten rychle odstán. A vlastně Sapča je sr, že jo? Má Araba, jste viděli? No já nejsem Sarajan, ale jsem už Lifetime. Ano, Lifetime, já budu až jakože na začátku prázdnin zhruba. Protože teď... Jako v létě, ne v červnu nebo v No, červnu. tak na začátku června. Protože teďka už by... Nebo na konci června, tak. No. A vlastně mám 4 koně. Vlastně Jarvik Warbluda, Mungirl, Poníka, Fire Spirita, Andalusa, North Princess, kterou má i Sapča. A Sunbel vlastně tady toho 13 level, jako já, mýho miláše Sunbel. A takže tak. Že jo. A takže takže toto je asi pro to video vše, bude to asi takový rychlo něco. Takže zatím čau a už se těším na první díl něčeho. Čau.